Zatímco většina škol měla v pondělí 16. listopadu ředitelské volno, děti ze základní školy Ostrčilova v obvodu Moravská Ostrava a Přívoz trávili pondělí před svátkem úplně jinak. Poslali jsme čety do Bezručova sadu, poslali jsme četu v podstatě tady do parku, no a další četa je potom ještě u Vítkovické nemocnice, kde sbíráme odpadky ve spolupráci s technickými službama, no a s počtem hrabí, který máme k dispozici, pytlu, se snažíme udělat tu Ostravu hezčí. Samozřejmě jsou rádi, že jeden den se neučí a tráví ten den jinak a možná si vyzkouší věci, které třeba ještě se neskusili. Jsou nadšené, že používají náčiní, které neznali doteď a vypadají, že je to baví a že se jim to líbí. Máme fantastické paní učitelky a jedna z nich, paní Hanka Foltová, přišla s nápadem před 2 lety a začala uklízet ten parčík u školy. No a já jsem si říkal, že by stálo za to teda, když už tak to udělat ve větším a uklidit to v okolí nejenom v jednom parčíku, ale i v těch dalších místech. Počasí nebylo nějak ideální, ale na dětském nadšení to zjevně nic nezměnilo. Dneska jsme uklidili listí a nazbírali jsme tady tu kupu. Hlavně sbírám od kamarádů ty odsvačiny. To je na sbírání odpadků a papírku různých ze země. Pro televizi Fabex Marcela Mrozková Heříková.